Dneska se tady chystáme diskutovat s občany o Kamenici v jejich širších souvislostech, v tom, kde Kamenice chce být za 20 let. A pokud takovéhle ambice máme, tak musíme znát názory našich lidí a doufám, že se dneska něco dozvíme. Já jsem přišla vést diskuzi. Přišla jsem si popovídat o Ringo Frey. Počkáme, jaká se objeví témata a potom to proberem. Já počkám to, až jak to vyplyne, vy mě natáčíte. Já jsem zvědavej, ano, protože vím asi, jak by se to mohlo vyvíjet a doufám, že mi to nesklame. Jo, tak když víte, jak se to bude vyvíjet, tak prostě si vzal tu sukovici. Občan Kamenice a nechce se ukazovat, že? To je dostuda, jo. On sem přijde prostě diskutovat a potom tak co vlastně chceš od tvojí vesnice? Chtěli bychom zahájit takovou sérii veřejných diskuzí nad různými tématy, do kterých si myslím, že by občané měli mluvit. A nemělo by to být otázka zastupitelstva. A to, co bychom chtěli diskutovat, tak to nebude o hlasování, nebude to o nějakých sporech. Chtěli bychom zachytit vaše názory. Měla by to být příjemná neformální diskuze, kde nikdo není privilegovaný, nikdo nemá hlavní slovo a každého z vás rádi vyslechneme. Jsem pro jistotu ještě oslovil několik lidí, o kterých si myslím, že do toho tématu, které dneska je nazváno Ringhoferův kraj, místo pro život, takže k němu mají co říct. Právě proto jsem pozval a tím bych přivítal starostku města Jílového, paní Halanovou, starostu sousedních Sulic, pana Čuříka, zástupce z Popovic. Já teda doufám, že já tu diskuzi budu umět ukončit a že budete všichni diskutovat, protože to se od toho dneska očekává. Musím si stoupnout? A chtěl bych jenom v krátkosti k tomuhle tomu, já si myslím taky, co on už to nakonec řekl teďka v poslední větě pan starosta, ale je pravda to, že těch památek tady tolik není a většinou jsou teda v soukromých rukách. Já si spíš myslím, že bylo potřeba vytvořit trošku podmínky k tomu, aby ty památky byly nějakým způsobem lepší navštěvované, aby k tomu přibyly další atraktivní iniciativy, na které může ta obec zapůsobit, to znamená nějaké rozšíření, řekněme, turistického ruchu a tak dále a tak dále. V podstatě ani jedna tato památka, se dá říct, která se váží k těm Ringhoferům, není obce a nemá obec na to sebemenší páky, jak tam dostat návštěvníky, kteří by tady v té Kamenici pobyli a eventuálně tady tu návštěvu zvýšili. Je kraj, já jsem tady udělal Ringhofer, přinesem průmysl, přinesem zemědělství pokročilý, protože jsem pivovar, takže on do té krajiny, která asi v té chvíli, kdy on sem vstupoval, tak možná byla jaksi panenštější, no ale on tady v podstatě přines nějakou zaměstnanost, přines nakonec ty památky, o kterých se bavíme a kdyby nepřišel, tak by to tady asi vypadalo jinak. Tak přístupová cesta k Ringhoferově hrobce je dneska v katastrofálním stavu. Já teda nejsem místní dodák, přistěhovali jsme se sem s rodinou asi před 15 lety a chtěl bych to vzít jako ze svého pohledu. Já pocházím z malé vesnice na severu Moravy, jmenuje se to Loučná nad Desnou, je to kousek od Šumperka. A ta vesnice, vám tady asi nic nebude říkat to jméno, ale je celá příznivě poznamenaná činností baronů Kleinů, kteří jsou tady v republice známí tím, že vybudovali třeba železnici z Ostravy do Prahy. Teď, když se tam vracím, a nebo se tam vracím s kamarády a chci něco ukázat, tak jsem rád, že v té krajině něco takového je. Z hodou okolností tu vaši vesničku znám a dokonce jako znám osobně toho potomka té rodiny Kleinů. A dozvěděla jsem se, že, což je teda velmi zajímavé, že dokonce ta rodina byla nějakým způsobem zpřízněná příbuzenskými svazky s Ringhofery. Nebo domluvit se ty soukromí objekty, otevřít veřejnosti, to je to, co diskutujeme roky, že proč není otevřená hrobka, proč není přístupná. A tyhle si soukromí objekty je problém.
a zrovna tak jsou dny architektury a zrovna tak může být den Ringhofera a tyhle si památky prostě těm lidem nabídnout a ukázat jim a tu návštěvnost tady na jeden víkend prostě zvýšit. Jak tady říkala i Jana Kolová, bych podpořil ten důraz na tu krajinu, protože my jsme v přírodní oblasti a samozřejmě, že industriální přínos tady dal práci lidem, tak já ve svých obrázkách, představách jako nevidím jako symbolicky podporovat, abychom tady měli jako industriální prostředí. Některé věci jsou tady zajištěny v zásadě, pokud se nezmění. V areály v zámku ve Štiříně i zámku v Kamenici jsou památkou a mají v územním plánu vymezeno okolí, to jsou ty nezastavitelné plochy, tam se samozřejmě musíme umluvit vlastníkům, kteří samozřejmě nesou tím pádem jako tíhu toho dědictví Ringhofera, abych tak řekl. Chci to zdržovat, ale myslím si, že nebylo tady jedno slovo proti tomu, že by se to nemělo jmenovat Ringhoferovo území nebo kraj nebo něco podobného. Já myslím, že nemáme objevovat objevené. Ale chtěl bych to doplnit o jednu věc a to si myslím, že by prospělo tomu Ringhoferovi, kdyby se pokusila obec dostat do svého majetku tu hrobku. Kdo víc by měl mluvit o spojení Kamenice a Sulic než já, když moje babička pochází z Kamenice nebo pocházela z Kamenice ze statku a dneska skoro rozbořenýho, i když se zase nějak dává dokupy, a můj děda pocházel ze Sulic, z návsi. Bílové u Prahy je město, které opravdu má stejné problémy jako vy, přestože má na startovní čáře víc obyvatel. To, že je to pozvolnější, ještě neznamená, že nemáme stejné problémy, nebo společné problémy. A naše problémy společné řešíme dopravně a řešíme podobně. A myslím si, že propojení obcí tady nás všech, od Jílového po Kamenici, přes Sulice, Psáry, je strašně důležité, protože se tady potkáváme. Jílové je velmi významné město, přesto jsem velký patriot, přesto si myslím, že k nám nikdo nepřijede a dva dny tam nebude. Já si myslím a jsem o tom přesvědčený, že pokud ty památky udržíme a ty lidi s těmi památkami spojíme, tak je šance, že těm lidem se tady zapustí kořeny a k té krajině potom budou mít nějaký vztah a bude snazší překonávat překážky, které občas to žití tady přináší a budou lépe komunikovat mezi sebou. Nebude to prostě oblast, kam lidé chodí z Prahy jenom přespát, ale budou tady opravdu žít. Tak to je.